prostě chci mluvit o dlouhém tématu. A proč mě o něm chci mluvit vlastně? Víte, je to úplná kravina, co teď vlastně chci probírat. Ne, není to úplná kravina. Na The Puzzmans už fakt dlouho nebyly videa. Je to přibližně rok. Ale mám na to mnoho důvodů, které se vám dneska budu snažit vysvětlit. Takže doufám, že pochopíte, že mě to odpustíte a že na toto video like a odběr. Tady v tom videu jsou to jediný smysluplný slova, co teď říkám. Protože tam budou samý kraviny o tom, co se mi vlastně stalo za ten rok. Takže nebude to roční, bude to obecně rokový video, nebude. Nechci se s tím dělat rok prostě. No takže čau a už to vlastně se mnou rok, takže bychom to taky měli nějak oslavit. Natočím zítřejší oslavu bráchovýho svátku. Zítra na svatýho Petra. No takže ču. Natáčel jsem tak pěkně videa, když najednou zjistil jsem, že nemám ani Sony Vegas, který mi nešel. Nemám ani Pinejko Studio. Nevím proč. Tak jsem si stáhnul. Totiž koupil. Vlastně to bylo Adobe After Effects CS6. Ale v tom jsem neuměl. Tak se strašně omlouvám. A tak to zatím všechno bylo. Ano, strašně omlouvám, že jsem prostě nesehnal program na editaci. YouTube, víte, že je to prostě na prd. Už zase jsem vystal blue screen. Na kompu mi furt padal blue screen, teda jsem prostě úplně. Kdo by nevěděl, co je to blue screen, je to prostě opravdu takový písmenka. Modrý prostě. Modrý písmeno. Screen a modrý prostě. Je to tím, že mám blbou grafiku. Ale já debil si místo toho koupím novou zvukovku. No? Co byste dělali vy? Musíky, no? Prostě. V natáčení videí mě zakřížilo prostě 1 milion prostě věcí. No. 1 milion, takže jo. Je tak. Já vím, že já nejsem sám ten, koho to prostě sere. Jsou lidi, kteří mě prostě sledujou a jak to říct? Jsou na mě prostě hodní, odebírají mě a umějí to pochopit. No, já to nevidím, ale za tou kamerou stojí nějakých 20 lidí, ty vole. Prostě divný. Totiž. Jo, chtěl jsem vás taky odkázat na nový kanál, který se jmenuje Maytons Beats, ještě tam nebudou žádný video. Jako do budoucna tam určitě něco přibude. Proč Maytons Beats? Vlastně budu dělat písničky na zakázku, a budu tutoriály prostě z programu, který se nazývá FL Studio. V průběhu celých tutoriálů a celého kanálu se prostě naučíte tolik věcí, kolik já aspoň doufám, protože já každý čtvrtek nebo sobotu teďko se rozvídám nové věci o FL Studiu. Přes jednoho kámoše, který se nazývá Pan Čukin Informatik. Celá dlouhý jméno, Pan Čukin Informatik. Je to prostě nejlepší producent tady široko daleko, kterého jsem našel. Je potom ještě Neurologic, Světý Neurologic Jan. Je to taky dobrý cápek, taky v tom umí. Takže budu dělat beat na zakázku. Hip-hop ale nedělám, jako budu dělat možná dubstepový beat na zakázku. Nebo drum and bassový. Drum and bass jsem začal dělat, to je takový komerční prostě. Je to prostě normální, já jsem na to dost zvyklý. A už se s vámi budu loučit a čau.